Jednička hráze nad terénem, což je dno koryta, je 31,7 metrů. Hráz je celozděná, bylo na ní použito 95 000 kubíků zdiva. Uvnitř je takzvané řádkové zdivo, obklad je takzvané kyklopské zdivo. Toto nejsou náhodné kameny, ale když si vezmete jakékoliv tři sousední kameny, tak spára se zbíhá v jednom místě. Parametry pro výstavbu přehrady vycházely z velké vody z roku 1897, kdy tímto profilem ve špičce proteklo 330 metrů krychlových vody za vteřinu a celkový škodlivý objem byl stanoven na 7,7 milionů metrů krychlových vody. Na to se přehrady postavily, kdy tato má ochranný prostor asi 6 milionů a přehrada na Labské má ochranný prostor asi 4 miliony. Tím se domnívali, že podchytili veškeré velké vody vznikající v Krkonoších a ochrání celé to podhůří Krkonoš.